Znáte Eden? Nachází se v Králově Poli na rohu ulic Skácelova a Purkyňova. Eden znamená ráj a vy si svůj soukromý ráj můžete vytvořit právě zde, v útulném bytě, který mám čerstvě v nabídce. Bytová jednotka se nachází v 6. nadzemním podlaží domu s výtahem a potěší vás logicky uspořádanou dispozicí. Srdcem bytu je obývací pokoj s kuchyní, který je díky velkoformátovým oknům krásně prosluněn. Od jara do podzimu můžete tento obytný prostor zvětšit o dalších 17,5 metru terasy, na kterou vejdete francouzským oknem. Zde si vytvoříte svůj kout pro relax, pěstování květin či bylinek. Z hlavní místnosti je pak přístupná koupelna i obě ložnice, ke kterým náleží balkón orientovaný do vnitrobloku. Součástí bytu je i zděný sklep, který je prakticky umístěn hned u vchodu. A dále parkovací stání přímo v domě pro váš maximální komfort a snadné parkování. Bytový a obchodní komplex byl postaven v roce 2008 a s výškou 54 metrů se v té době stal nejvyšší brněnskou budovou. Její součástí jsou nejrůznější obchody a služby, kam se dá dojít třeba i v papučích. V bezprostředním okolí pak najdete areál VUT, gymnázium na Slovanském náměstí, technologický park a řadu dalších známých objektů. Tato nemovitost uspokojí všechny, kdo mají rádi rušný městský život a preferují snadnou dostupnost všech možností, které Brno nabízí. Šance pořídit si byt právě zde není moc velká, proto doporučuji ji využít. Těším se na vás.